Hezký den, vážení přátelé. Mám na vás jednu otázku. Chcete směřovat k životu bez hranic? Životu bez omezení, které v tuto chvíli možná ve svém životě máte nebo cítíte? Pokud ano, pak pro vás mám skvělou zprávu. Právě jsme totiž spustili nový e-mailový program s názvem Resurgimento Challenge, ve kterém naleznete 47 dílů, které jsou doslova nabity funkčními a konkrétními návody. Resurgimento Challenge jsme vytvořili s vědomým požadavkou maximální možné konkrétnosti. Téměř každá lekce, kterou v e-mailovém kurzu najdete, obsahuje 6 nebo více konkrétních kroků, které můžete i hned podstoupit a dojít ke změnám, které jsou v jednotlivých lekcích popsané. Namátku vybíráme z obsahu to, co se dozvíte a naučíte. Například, jak se zbavit odkládání, jak přijmout změny a zbavit se strachu z nich, jak přijmout plnou odpovědnost, co je smyslem života, poslání a jak jej najít. Jak být sám sebou? Jak překonat obavy z toho, co si o mě lidé pomyslí? Jak přijmout sama sebe bez výjimek? Jak zlepšit vnímání vlastní hodnoty? Jak se zbavit strachu z neúspěchu? Jak se zbavit strachu z dělání chyb? Jak vydělávat více peněz? Jak se zbavit strachu z úspěchu? A mnoho dalšího. Pokud jsou to témata, která vás zajímají, na nic tedy již nečekejte a klikněte na odkaz níže pod tímto videem, a registrujte se do e-mailového programu pomocí svého jména a e-mailu. Začněte s transformací vlastního života. Ještě dnes. Přeji vám hezký den.